Zase vás tady zdravím od teplého jídla. Ten se teda ještě není moc teplý, půjde to do rejžovaru a uděláme si vařenou mrkvičku. Mě totiž ze syrový mrkvičky, jako když je jí hodně, tak trochu blbě. Jako trochu bych se z ní posrala. No. Řekla jsem vám, že s těma videama na YouTube já to nechci jako úplně hrotit. Nemám úplně jako času habaděj. Já jako nejsem úplně nesmrtelná, abych tady jako ještě editovala videa na YouTube. To bude spíš takové jako přátelské povídání. Dneska to teda zase jako by není nic těžkého. Já vám doporučuji tenhle ty videa si pustit třeba do pozadí, když budete něco dělat. Když budete nějak jako produktivní, tak jako pustit si tohle do pozadí, protože tady jako reálně není vidět nic jako zábavného, jo? Tady se jakoby nic úplně neděje. Jestli vás zajímá dnešní jídlo, tak dneska si dělám, mám tu mletý kuřecí, k tomu si dělám rejži a tu mrkev. Minule jsem vám ukazovala, jak si dělám ty brambory v mikrovlnce. Prosím vás, brambory v mikrovlnce je úplně jednoduchá věc a já jsem vám to tam nevysvětlila úplně dostatečně dobře, protože se mě někdo ptal, jak se ty brambory do mikrovlnky dělají a že je to úplně úžasná věc. Samozřejmě, že je to úplně úžasná věc a samozřejmě, že jsem ji nevymyslela já, když je to jako takhle dobrý. Já jsem reálně nikdy nedělala brambory snad jako na plotně. Já přísám, že na tohle se strašně dlouho čeká. Vajíčka jsem taky dělala na plotně, ale to je vole taky nevím. Já to prostě pustí mezi tím avatara nebo něco, jako čekají 3 hodiny, až se udělají vajíčka. Mě poradila jednoho dne mamka, že si mám dát ty brambory jakoby do hlubokého talíře, nebo když máte hlubokou jakoby skleněnou nádobu, tak do toho si dáte ty brambory, dáte tam trošku vody, jakože prostě nevím, polívkovou lžíci vody, ani nemusíte tolik, ona stejně mě často ta voda zbyde, protože já nevím, já ji tam dávám nějak moc, ani jako nevím proč, když mi to jako nikdo neřekl, nebo tak. A přiklejete to jakoby dalším talířem, jo? Ten talíř dáte jakoby takhle máte, no tenhle, ten je úplně na hovno, to vám ani ukázat nebudu. Takový ty kulatý talíře, jako jo, víš co, tenhle ten je dobrý. Pozor na tohle to zlatý, jo, jestli to nemáte opálené. My už to máme trochu opálený, protože jsme to dávali do mikrovlnky právě a ono už se to opálilo. Nevím, jak se nám povedlo opálit ten talíř a nespálit barák, teda to teda doteď nechápu. Takhle máte tu nádobu. Já tu mám normálně hluboký talíř, ale chci vám to ukázat takhle jako laicky, jo? Takhle máte tu nádobu a takhle na to dáte ten talíř, jo? A teďka to dáš do mikrovlnky. Tady je i jakoby jedno, že to máte na hodně stupňů nebo v čem jakoby vaří mikrovlnka. Nevím, vypadá, jak někdo udělal mikrovlnky, ne. Prostě to je úplně jedno, že to máte tady nevím kolik. V tomhle případě to jakoby nevadí, když to máte na ten nejvyšší stupeň, jakoby nic se nestane. A tam to, ježiš, přestane mi to padat, ta mrkev. Tam dáte ty brambory s tím, jako přikrytý tím talířem, pozor, abyste tam neměli to zlatý jakoby navrch. Když to zlatý máte takhle jakoby dolů, jak jsem vám ukazovala ten talíř, když ho dáte jakoby dolů, tak je to super duper, jo? A když to dáte nahoru, tak když to dáte jakoby to zlatý nahoru, tak ono se vám možná spalí barák. Takhle to tam máte ty brambory, já nevím úplně kolik děláte brambory, já dělám docela dost brambor a myslím si, že třeba za 5-6 minut je máte hotový. Jako nedělám si srandu, tohle je fakt jako reálný příběh a takhle se ty brambory fakt jako udělají za mega krátkou dobu. Vůbec si nemyslíte, že vás tady jako tahám za nos, tak to vůbec není, fakt to funguje. Já třeba někdy tam mívám těch brambor víc, takže když třeba nevím po 5 minutách to vypnete, promícháte to vidličkou nebo prostě něčím, co máte doma, co míchá. A když to promícháte, tak je to ještě lepší. Jakoby prostě udělají se vám všude ty brambory, nebo jakoby víte, jak prostě jako funguje, když vaříte jídlo, nebo že tam tvrdý brambory, nechte to tam ještě chvíli, nevím, jako ono to není prostě složitý, jo, já tady nebudu dělat složitý věc, já se prostě chci najíst a fungovat jako den, já nemám čas úplně jako dělat složitosti. Teďka si jdu pro ten řízek, nebo co tam mám? Teďka jsem se na pánvi chtěla udělat tohle super kuřecí maso, ale samozřejmě, že tu pánev někdo neumyl, já si třeba myju, jo, tu pánev, já tady vařím úplně nejčastěji a myju si po sobě úplně všechno, nebo to nechám odmočit a umyju to druhý den. Ale umeju to. To se teda stává fakt výjimečně, že bych to nechala odmočit, to fakt jako nedělám, jo? A pak jsou tady ostatní lidi, kteří se jednou za rok rozhodnou vařit a pak tu pánev nechají znečištěnou a já se na to mám jako dívat a s tím syrovým jídlem jako tady stát a čekat jako až se udělá samo. Nebo co? Tohle to jakoby úplně není to prostě přátelský chování, co tady jako provazují některý lidi, co tu se mnou bydlí. Naštěstí to máme teda ten jakoby kompaktní kontaktní grill. A v tom se jako dá taky dělat, prostě jako maso nebo takovýhle věci. A to vám reálně doporučuju celým svým životem, tělem, smrtí. Ten grill, to není jen takový grill, přátelé. To můžete dělat. Tousty, maso, zeleninu, všechno. To je nejlepší věc, která vás v životě potká, kromě jedničky z matiky. Ta mě úplně často jako by nepotkala. Ta měla cestu trošku jako úplně jinde, než jsem měla já. Tenhle ten grill je nutnost ve vašem životě. Jako opravdu, já vám tady v tom nebudu lhát, jo. Další nutnost ve vašem životě je 100% rejžovár. Jestli neznáte nebo nevíte, co je to rejžovár, kam směřuje váš život. V rejžovaru nemusíte dělat jenom rejže, ale když už ji tam budete dělat, tak věřte tomu, že to bude ta nejlepší rejže, co jste v životě jedli. Ono se dělá tak dobrou rozvařenou rejži, že jsem si myslela, že se jí nepřejím. Jedla jsem ji asi 3 měsíce, pak jsem
jsem ten rejžovar rozbila, pak jsme ho neměli a nemohla jsem jí v tom dělat, takže jsem jí dělala mimo a pak ho zase opravili, ale mě furt ta rejže nechutnala, takže jsem dělala mimo, pak jsem ten rejžovar zase rozbil a teďka ji tam jakoby dělám znovu po roce nebo po jak dlouhý době. Neříkejte mamce, že jsem ten rejžovar rozbila po druhý já, protože já jsem jí říkala po druhý, že vůbec nevím, jak to, že se rozbil, že já přece tu rejži tam nejím, že mě chutná teďka jiná, že jsem jí dělala to. Věděla jsem moc dobře, proč nefunguje ten rejžovar. Já jsem ho prostě zapla, nějak jsem dostala voda a prostě zase se posral. A zase jsem to udělala já, jo. Už jsem jí to nemohla říkat, protože myslím, že by mi ho hodila na hlavu. Jako fakt. Takže jsem to prostě nějak zatajila, řekla jsem, asi sám přestal fungovat, jakože asi samo auto zabrzdí nebo co a jako nepřizná jsem to k tomu úplně. Když vám tady jakoby prozrazuju dobrý recepty, tak jsem vám chtěla poradit i recept na mega dobrý halušky, takový ty prostě něco na styl halušku. Tenhle recept jsem samozřejmě jakoby taky ukradla, jo. To je takový jako klasický, jo, mě moc receptů jakoby nenapadá úplně z hlavy. Samozřejmě neřeknu, od koho to mám, protože už to pomalu ani nevím, ale jako... Nevím, představte si jinýho člověka, který vám říká ten recept a třeba vám to jako pomůže, nebo nevím, co budeme dělat, jo. Aha, teče to! Mě tady teče prostě jakoby z toho masa, já jsem tam měla dát talířek. A ty to vole neteče, když tam dát ten talíř, nebo co? Já si jakoby myslím, že je to recept na halušky, ale já jsem to v životě nedělala s haluškama. Já vůbec jakoby vlastně nejím halušky, mě tam absolutně nechutná to zelí. Jinak jsou prostě jako mega dobrý, ale já prostě nemám ráda tu brinzu, nebo jako jak se tomu říká. Takže jsem vás jakoby nalákala vlastně na úplně něco jiného. Já jsem to dělala jenom s nokama a myslím si, že ten původní recept byl jakoby s nokama. Takže možná se to jmenovalo no, jako nočky nějak, jako s brinzou nebo něco takového. Ale s nokama jsem to dělala, to bylo dobrý. Co je ještě lepší, dělat to s těma bramborama. Já jsem hodně taková jako bramborová holka a já na nich docela teďka jako ujíždím a zase čekám, až se jich přežeru, jo? Což se teda úspěšně neděje. Ten recept je jakoby naprosto jednoduchý, bude to opravdu s ingredienci, který jako doma si myslím, že máte. Nebudu vám říkat, vole, že potřebujete nějaký švestky a slunečnicovou mouku. Takovýhle věci mě ve vaření dokážou fakt jako jenom nasrat. Vezmete si tvaroh, je úplně jedno, jestli je otučněnej, neotučněnej. A ten si smícháte se solí a s česnekem, jakoby normálně s čerstvým česnekem, který prolisujete takovým tím jako lisem. Já vám tady ukážu náš lis na česnek, jestli jste ještě v životě neviděli lis. Vypadá to reálně jak nějaký mučednický nástroj. Já bych říkala, že v minulosti si tím takhle někomu jako ždímali palce a pak si s tím jako solili halušky. Takže tvaroh smíchaný se solí s česnekem. Dejte si tam kolik chcete soli, kolik chcete česneku. Já tam dávám na tu malou vaničku těch 250 gramů, tak dávám asi 3 stroužky česneku. Nevím, jako dělíte si to, jak chcete, jak to uznáte za vhodný, jak moc jako chcete potom mluvit s lidma, nebo jako nechcete. Pak máte tu šunku, takovou tu plátkovou, prostě úplně normální. Tu si nakrájíte na kostičky, orestujete si ji na pánvi, pokud vám ji někdo z rodiny zrovna jako nezasvinil. Poslední věc je, že si uděláte ty brambory, já vám říkám, že s těma bramborama je to fakt jako nejlepší. Ty si osolíte a dáte tam pepř, maximálně. Nic dalšího bych tam zakoření jako nedávala. Zase, vole, je to na vás, jestli tam chcete dávat nějakou mexickou, asijskou parádu nebo něco takového, dejte si to tam, jo. Já úplně nezaručuju, že to bude chutnat nějak jako výnosně. Teďka, jak se to servíruje? Hluboký talíř, nebo si můžete dát klidně na mělkej, ale v hlubokém to vypadá tak jako líp. Do toho hlubokého talíře si dáte ten tvaroh smíchaný s tou solí a s tím česnekem. Posypete to tou orestovanou šunkou, na to pak hodíte ty brambory. To je fakt jako luxusní mňamina. Já to jako fakt mám mega ráda. Teďka jsem to jedla asi 2 dny v kuse a 2 dny v kuse jsem nemohla na nikoho mluvit po tom česneku. Reálně můžete to brát tak, že vás ještě potom nikdo nebude otravovat, jo. To je jako mega úžasný. To je prostě double výhra. Takže jako to 100% zkuste, jsou to normálně dosažitelné potraviny, které nemusíte jako asi nikde hledat, se kterými jste už asi jako v životě pracovali. A je to bohaté na bílkoviny. Taky se starám tady o vaše zdraví trochu nebo co. Mám hotový jídlo, hip hip hurá. Musím to teďka mega rychle sníst, protože máme rozkopanou koupelnu a já to všechno musím uklidit. A za půl hodiny přijede mamka. Jinak jako jestli přijede a nebude to hotový, tak už moc videí jako vydávat asi nebudu. Takže tak a mějte pěkný den a zkuste nějaký z receptů, který jsem vám doporučila. Tak jako opravdu nebudete litovat.